Minecraft, a když se dotkneme oranžové barvy, video končí. Nice. Teď jsme se tu spawnuli a doufám, že tady někde bude nějaká vesnice. Doufám, že jo, a náš cíl je získat jeden emerald. Takže dejte i like a náš cíl je získat jeden emerald. Tady bude vesnice. Nice je tu. Yes. Dobrý. Pojď. A co vás tady připadá oranžovýho? Mě torečka, ještě takový oranžový koberec a ještě je tam mrkev. Bacha, ale počkat, proč mi obývá hunger? To je nějaký rychlý, nebo... Počkat, tady to nemají být otevřený dveře. Škoda, tady jsou jenom papírky. A jdeme se tím tady. Semka. Tak, dobrý. Ale ještě než tam půjdu, tak musíte dát like a odběr, protože se blížíme k 100 odběratelů. Já chci mít i 1000, i 100 000. Takže chci hodně rychle ty odběratele. Takže, jestli tady bude jeden emerald za 3, 2, 1, tak. Yes, je tu. Nice, já jsem tohle vyhrál, ani jsem se nedotkl torečky.